Milane, pokračuj v tom. Sčáš, prdel. A zkus mi víc, že ne? Já bych ti Opa nejde. Mě nemá rád. víte co? Jděte na prdel. Tenhle košel se nestojí za hovno. Mně se tady nelíbí. Já si zavát zjáno a chci chlastat. A chci být božralej, každý den chci být božralej. Já jsem teda píču, ale. Pust mu tam něco, si zatancuje. Váša, Dej mu tam nějakého Jacksona. ty jsi v pohodě. Hej Jackson. To je prostě zase samo. Komu už na prdel se mnou, ty vole. No to je všechno samo. Až mi z toho práce. Já se tady nezapálím kvůli tobě už. Sáro! Sáro, mám to vzkaz. Ty se nedívej, ale mě to. Je to normální, Že uvidíte, co mi neví. Fuj, tady byl ten nechutný. Taky si myslíš, že je to tak? Co píče? No,